Dámy a pánové, lidé živí, mrtví či nemrtví, vítám vás u hry Dark Souls 2. Já jsem Zíl a dneska to bude opravdu, ale opravdu sranda. Proč to bude sranda? No, protože se tady budu vstekat, pravděpodobně budu umírat a vůbec mi to nepůjde. Dark Souls 2 určitě všichni znáte, ale pokud jsou mezi vámi takoví, kteří nemají tušení, o čem Dark Souls 2 je, a pokud třeba na toto video klikli jenom protože mě například odebírají a sledují moje videa, tak ve stručnosti vysvětlím. Hra Dark Souls 2 je těžká. Vysvětleno. Více není třeba říct, opravdu tato hra, toto akční RPG, což vystihuje úplně dokonale, co tato hra je, je těžká, je to hardcore a to je víceméně alfa omega celé hry, o víc ani nejde. Sice hraju vám v češtině, což možná vás bude trošku pohoršovat, že tady uvidíte místo Estus flásku, říct lahvička Estusu a tak podobně, nebo místo Human Effigy uvidíte lidská podobizna. Nicméně, já jsem takový magor, že mě u Dark Souls zajímá i lehce ten příběh. Není špatný, je docela pěkný, takže proč se mě nezajímat? Není nějak propracovaný, ale tak zajímavý. A momentálně, co bych vám tak ještě řekl, hraju za postavu válečníka a mám taky druhou postavu šermíře, kterého nezvládám, těžce ho nezvládám, mám ho teda na vyšším levelu, ale nezvládám ho. A teďka hraju za šermíře a chtěl bych tady asi, já nevím, něco ukázat, pravděpodobně ukázat, jak umírám a jak mi to nejde a jak se hra hraje. Nicméně obrovské díky tvůrcům, jsem opravdu hrozně rád za to, že mi umožnili vytvořit takovouhle postavu. Schválně, jestli poznáte, co je na této hře, na této postavě, na této mojí postavě zvláštního. Máte 5 sekund. Co je na této postavě zvláštního? Správně, je to levák. Konečně můžu ve hře hrát za leváka. To je podle mě... Počkat, jo, tam je ten symbol. Vy si můžete přivolat do hry v podstatě kolegy, kteří budou hrát po vašem boku, nebo se můžete dotknout takovouhle nějakého bílého symbolu, který vypadá jako Sauronovo oko, akorát stříbrné, a díky tomu bojovat s někým jiným, zase je to, nevím, nechápu to moc dobře, ale nicméně je to fajn, že vlastně tuto singleplayerovou hru, která je primárně singleplayerová, více nemůžete takhle nějak jako si zahrát i třeba s kamarádem, nebo tak, není to natrvalo, ale můžete si třeba chvíli hrát tak jako multiplayerově, tak jako kooperačně, tady jsem to všechno vybil, jak koukám. Ale taky potkáváte takové duchy, určitě jste si to všimli, já jsem tady pravděpodobně umřel, takže super své tady znovu se nabijeme. Kolik mám? Vůbec nic, ideální stav. Co jsem to chtěl říct, jo, že konečně hra, kde si můžu postavu upravit absolutně podle sebe, můžu hrát za leváka, což mi dělá ohromnou radost. Dělá mi to ohromnou radost z toho důvodu, že já sám jsem téměř levák, takže... Jelikož já osobně držím meč v levé ruce a potom si vytvořím v RPGčku postavu, kterou se chci totožnit a nemůžu jí sakra dát ten meč v levé ruky, nebo případně můžu dělat dvě zbraně, tak nemůžu dělat toto, což mě mrzí. Já nevím, jestli jsem to už udělal, ale měl bych ji tady nahoru. Nevím, jestli přiletí ten týpek, možná to víte, nebo přiletí možná týpek, nevím to jistě, protože nevím, jestli... Ah, no přiletí, kurňa, fix. OK, to je ten... No... Já s ním bojovat nechci, díky bohu. Děkuji, nechci. Prostě tam tak jako postůj, za chvilku zmiz. A on teďka zmizí, on tam stojí a teďka zmizí. Dobře, už zmizel. No, no ideální. Jestli mi tady teďka na mě buffneš někde, tak já sleknu. A chci tady ublížit tady tomuhle týpkovi. Jak si můžete všimnout, mám na sobě lidskost. To znamená, že jsem těsně před tímto videem právě rozbil o sebe tu lidskou podobiznu, nebo chcete-li anglicky Human Effigy. A díky tomu mám teďka plné životy, plnou sílu, plné všechno, což je úžasné. Ale... Perfektní. Uhni, tak, výborně. Já bych měl využívat plný potenciál toho rytíře, tohle to moje uskakování, je ten můj morec z toho rytíře, z toho šermíře. A já bych měl používat ten štít. já bych se podíval, jestli tady mám... Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl udělat tohle. Jo. Teď to mám rychlejší, kdyby se sem chtěl dostat, výborné. Tady je týpek, pojď týpek. Prosím tě, pojď za mnou, protože... Mhm, jasně.
Já mám ten Morez, že prostě... Že prostě používám úskok místo toho štítu. Já se teda snažím hrát postavu, která bude mít hodně síly a hodně životu. Takový můj princip, který se snažím dodržovat, protože když hraju toho šermíře, myslel jsem si, že třeba to bude jako pak jako Prince of Persia. Něco jako Prince of Persia, že prostě budu uskakovat, že to budu hrát svižně, ale ne, mně to nejde. Mně to opravdu solidně nejde. A myslím si, že nemá cenu tady trápit. Krom toho už jsem vlastně. Já se vám přiznám, já jsem totiž před chvílí, asi před 5 minutama dotočil video na hru Dark Souls 2. A jenže to bylo za šermíře a no bylo strašné, v podstatě jsem se vůbec nikam nedostal, byl jsem kousek za touhletou pasáží, byl jsem za pasáží, kdy jsem porazil právě toho rytíře, co byl tam nahoře a potom se to jako nějaký orel, tak prostě ten, co ho ty kapři nesl, tak mě odnesl do nové lokace a tu novou lokaci, kterou jsem absolutně neznal, jsem chtěl ve videu prostě prozkoumat, že to bude zajímavé, že prostě to bude prozkoumávat, ideální, skvělé, úžasné, no jenže jsem tam pořád umíral, víceméně jsem se nedostal nikam než za první roh a furt jsem tam umíral. Takže ne, řekl jsem si, to nemá smysl, takové video já prostě vydávat nechci, to ne. Tady to už sice znám, tady vím, co mě čeká, jo, že tady tihleti vystřelí, teďka se střelí toho týpka, který vyleze na mě, jo, tvák, umři, jo. Teď oni vyjdou po mně a já umřu tady, protože tady se prostě umírá, tady oni jsou silní, tam je něco pod těma schodama. Perfektně mě prošpikovali, naprosto perfektně. A teď mě perfektně zabili. Jo. A to je důvod, proč jsem rozbil tam tu stěnu, protože teďka tady byl rychleji, takže úžasnější. A navíc jsem přišel o svou lidskost, což mě štve. Hrozně mě to mrzí, nechápu, proč oni tak neustále koukají do nebe. Jestli se jim nebe prostě líbí, nebo o co jde, vážně nám tušení. Nicméně, v tuto chvíli, já tak jako kdyby neúmyslně farmím, protože jediné, co dělám, je, že získávám duše, které budu moc potom použít na další levelování. Samozřejmě, když mám hodně duší. No, jasně, tady ten... Jo, jasně, to je naprosto ideální. Naprosto ideální stav. Perfektní. Úžasné, už mám zase 270 duší, tak byl proč ne, že jo? Ten týpek tady nepřiletí. Už ne, už tam tady přiletí vždycky jen jednou. Jo, tak jako co to je? Drahokam života, ty jsou drahé. Ty jsou celkem vzácné, ty nejsou zase tak vzácné, ale dobré jich mít hodně, takže velké množství drahokamu života je vzácné. A já bych ale nechtěl plýtvat těma flaškama, takže proto jsem ho tady rozbil a teďka se mi zdá, že mi jak klesly FPS, a to se mi nelíbí. Ten se furt dívá do zdi, hele krásná věc, že? Opravdu se mi líbí, že v této hře opravdu udělali tady úžasné kostýmy, úžasné zbraně, hrozně se mi to líbí. Až na jednu věc, kterou vám, no nevím, možná ukážu, ne, vlastně nemůžu ukázat, protože to na druhé postavě. No, to na druhé postavě. Nicméně je tady rapír. Rapír je úžasná zbraň. Rapír je perfektní zbraň. Úžasná, skvělá, miluju ji. Jenže já ji miluju v realitě. Nemiluju ji v této hře, protože se mi tady absolutně nehodí. Vůbec nechápu, proč tady je. Pokud někdo z vás neví, co je rapír, tak je to víceméně něco jako kord. Nebudu dál definovat, nemá smysl vás zahlcovat detaily, ale... No, ale nechápu to. Já bych se mohl zajít tady pro tuhle tu věc. Oni teďka jdou po mně, že? A já se tady schválně do rohu schovávám, což není dobré. Jasně, prošpikujte mě. Ne, ale tak počkej, to jsme si nedomluvili toto a prosím mi to zase zakáno, a je. Hej, tak to není možné, tohle ne. Já ten štít můžu držet před sebou jak chci, ale mám smůlu. No nevadí, tak tady tuhle část ještě evidentně asi nezvládnu. Rozhodně nezvládnu tak bravurně, jak jsem si myslel. Možná bych zvládl, možná tak napadá, že bych ji možná zvládl, kdybych si vzal nějakou větší zbraň, protože já jsem s tím šermířem jednu dobu hrál s 1,5 ručním mečem.
A tak nějak mi to šlo. Nebo takhle, ono to pro něj nebylo ideální, protože on by měl teoreticky používat buď to právě dva meče, jako se, no meče. No meč, dva meče, jako jsem to dělal já, jsem teda měl dvě šavle, ale tak prostě nějaké dvě duální zbraně, které používal v tom duálu, v tom duálním postoji. A nebo třeba ten, já tady mám puklíř, pokud vím, jo. Myslím. Teda tady. Jo, já tady mám puklíř a ten puklíř je úplně úžasný, protože ho ta postava používá správně. Většinou, když máte ve hře puklíř, tak ho, nebo pukléř, by se měl říkat, tak ho postava drží v podstatě úplně stejně jako štít, a což bude trošku zvláštně. Zvlášť třeba nevím, pokud hrajete Path of Exile, tam to myslím je. Tady, jo, tady jsou další tihleti typci, tak pojďte. A já tady něco chtěl, jenže já nevím, jestli to bylo zde, ne, to bylo tady. Já jsem chtěl najít ten klíč. Počkat, tudy bych jít neměl, že mi tak uvažuju, to není moc dobré, moc ekonomické. Pro mě rozhodně ne. Mám tři, no teda dvě lahvičky, s tím šermířem mám tři. Já mám dvě lahvičky a ty se mi, ty budou hodit si, bude se hodit je ušetřit, rozhodně. Teďka si půjdu do takovéhle tam díry. Zní trošku dvojsmyslně, ale tak fajn. Úžasné. Mně se líbí, že oni mají fakt jenom úplně úzký úhel toho, co vidí. Oni prostě vidí jenom přesně před sebe. Teda někteří. Někteří zase vidí naopak asi 360 stupňů očí vzadu. Ale tady tyhle ty některé postavy, ty tady mobové, ti prostě, co tady jsou, ti obři to nejsou. Obři nejsou moc obři, ale prostě tady tyhle ti, co tady chodí, tyhle ti pitomci, tak ti mají fakt jenom omezený pohled. Velice omezený. A vidí jenom dopředu, jo, dívejte, on prostě mě neviděl. Ještě furt mě nevidí. Už mě vidí, dobře, už mě vidí. Mě vidí i za zdí, dobře. Dobře, to bylo asi tak jako ideální, bych řekl. Dobře. Teďka šíp další projde. Výborně. Výbor... No tak, vylez. Tady mě nestřelí do háje. Tady se budu se trošku probít, což nevím, jestli zvládnu. A tak mohl vystřelit jeho, že jo, to bylo taky fajn. Pojď ty druhý. Já jsem měl úžasnou zbraň, dříve, než jsem si pořídil tady tuhle, kurňa, fix. Já jsem si pořídil tady tuhletu. A ta, to byl meč. Ale tak úžasný meč, který vlastně bodal. Já vám vlastně můžu ukázat, jo, já ho ukážu. Ne, počkej, já musím se udělat takhle. A to byl tady, jo, tohle myslím úplně od začátku máte. A když ho, ty použijete normálně jeden klik, tak prostě seknete. Úžasné, fajné, dobré. A když máte jednoho nepřítele, tak můžete udělat dvakrát a uděláte tohle. Cvak, a pak ho ještě dobodnete. Cvak, a tohle ho většinou zabije. Je to úžasné, je to perfektní. Je to perfektní na jednoho, au, oh, ne, pozor, pozor, pozor. Ne, bylo to tohle? Jo, tenhle ten jsem měl. A to bodnutí bylo tak úžasně účinné. Tak úžasně účinné, v podstatě mě zbavilo nepřítele na ty dva seky, teda body. A když jsem to udělal, jo, tady to. Tenhle ten šutr je nepříjemný, abych si nechtěl představit, že prostě jdu tam pro tu věc a mě tady přejede šutr. Ah, lidská podobizna, neboli human effigy, výborné. A tady týpek. A já teda vás asi nezajímá, co bude říkat, a já už to vím, protože už jsem s ním jednou mluvil za jinou postavu. Takže já to prostě jenom takhle překlikám. A dostanu ten klíč a potom to půjdu tam prozkoumat, já už si vlastně nepamatuju, co tam získám. Že budu možná znovu překvapen, už to fakt nevím. No, výborné. Then what? Už mi to dal? Ne. Were you looking? Wonderful. Here, take this. Ah, už mi dal klíč. Výborné. No, já vím, chápu. Tady je něco. Taky super, úžasné. Žlutá bylina, výborné. Ne, Dámy a pánové, Dark Souls 2.
Moje první smrt. První smrt v této hře byla, že jsem spadl. Ani jsem ještě neměl vybranou postavu, neměl jsem povolání, neměl jsem nic, byl jsem v podstatě úplný loser, který nic nedělá. A já jsem spadnul. Já jsem spadnul v takovém podopádu, kde jsem si šel pro nějakou tam nějaká dešduše, tam bylo zrovna, tam leželo. A já jsem spadnul a měl jsem achievement, že this is Dark Souls. Já jsem věděl, ale kam někdo se napsal, Snooker mi napsal. To, Snooker mi napsal o tom videu, výborné. To vám vysvětlím posléze, nicméně jsem věděl, že tam bude ten achievement this is Dark Souls za první smrt a já jsem chtěl mít tu smrt stylovou. Chtěl jsem, aby mě zabil nějaký slon a ne, prostě nešlo to. Zabil jsem se pádem, ani jsem nepotkal jediného nepřítele. Nicméně teďka mi napsal Snook. Poslal mi kolekci evidentně updateu do Garry's modu. Což je hra, kterou jsem si koupil momentálně aktuálně ve slavě a kterou Snook má už asi tak 100 let. A natočíme ji spolu, což doufám, že vás bude bavit. Já teda taky doufám, že... Kam jdu se, já tady musím. Já si chci jít pro ty duše. A potom bychom si mohli se Snookem natočit i to video na Garry's mod, což by bylo určitě fajn. Nicméně lidičky, chtěl bych se vám omluvit za to, že nebylo 3 měsíce video. Proč nebylo 3 měsíce video? No, má to 3 důvody, víceméně jeden důležitější než druhý. Za prvé, pařil jsem trouf. Já jsem neustále hrál trouf. Ta hra je úžasná. Prosím vás lidičky, zkuste trouf. Nekoukněte se na to, neřekněte si pro boha, to je Minecraft, není to Minecraft, zkuste to, je to úžasná hra, perfektní, skvělá hra, ji hraju od února, nebo když jsme ten trouf natočili se Snookem na jeho kanál. A taky, teda natočili jsme ten trouf a ta hra je úplně perfektní, já ji pařil furt, neměl jsem náladu natáčet cokoliv jiného, nebo hrát cokoliv jiného, ani na to natáčet něco jiného, chtěl jsem natáčet trouf. Můj nahrávací program mi to nebere. Zkusil jsem jiný a taky mi to nebere. Snoofovi to bral, Snoof používá jiný program, který já nemám koupený, takže bohužel tak tohle. To prostě já nechci sehnat jinak než oficiálně. A tedy jinými slovy nemám. Nemohl jsem ten trouf natáčet, takže jsem nemohl natáčet vůbec nic. Protože se mi nechtělo. Druhý důvod byl ten, že začali zase vedra. Omlouvám se za nepříjemný střih, omlouvám se, ale měl jsem hovor. Volal mi kámoš, nicméně kde jsem to skončil. Skončil jsem, že jsem říkal, že byly vedra, což byl druhý důvod, proč jsem nenatáčel, opravdu ve vedru se mi natáčet nechce. Teďka už takové vedro není, ale dobře. A třetí důvod byl ten, že nevím, jestli to říkat, taková věc z osobního života, nicméně mám konečně práci, nejsem nezaměstnaný, takže mám taky trošičku více napilno, řekněme, a i když zrovna nejsem v práci, tak jsem unavený. Nechce se mi natáčet, teda ne, že bych nebyl schopen dělat cokoliv, ale jde o to, že natáčet na to potřebujete mít dobrou náladu a být usměvavý a prostě cítit, že to video bude stát za to, nebo aspoň, že... Oh. Dobře. Prostě, že to půjde, no, řekněme. Co to je? Tady jsem se nikdy nedostal. Hele, co to je? Už jsem ještě nebyl. No tak to je výborné. Akorát, že kde leží ty moje duše do háje s tím. No dobře, uděláme to po staru. A to byly 3 důvody, proč jsem vlastně nenatáčel víceméně skoro nic, nebo vůbec jsem natáčel 3 měsíce, že poslední video mám před 3 měsíci, možná skoro 4, nevím. No jasně, mám to v hlavě. Perfektní. Perfektní, mám šíp v hlavě. Já jsem si nikdy nepřál nic jiného, než mít šíp v hlavě. Teď to tu nespadne, že znovu? Ale tenhle ten šmejt tady je. Ten, kterého to předtím zabila takovouhle. Výborné, máme tady dušičky. 1200, ale to není úplně nejhorší. To už je level možná. Možná. Říkám možná. Máme i dole něco? Kurň, já jsem se tě lajkl, chlape.
Nicméně tato hra, Dark Souls 2, je vlastně bez toho z Color of the First Sin. Koupil jsem si krabicovou verzi, protože byla ve slevě, nebo respektive no, byla ve slevě víceméně. Hej. Dobře. A pokud tuto hru zdárně dohraju, tak si to ten ty DLCčka, nebo ta tady ty DLCčka, prostě ten dodatek, který to nějakým způsobem rozšiřuje, tak to si pořídím, respektive to je samotná rozšířená verze, když si koupíte ten Scholar of the First Sin, tak máte i toto, nebo máte kompletní, třeba máte všechno víceméně, jo, takže na Steamu, jelikož to mám i na Steamu, se to dá updateovat na tu druhou verzi, takže to možná udělám, pokud to bude buď to ve slevě, nebo pokud prostě to budu chtít. Já už nevím, o čem mluvit. Nicméně, co jsem chtěl, je jít... jít k tomu. Jít do hlavní doma Juli. A zaprvé tam... Ne, počkat. Co jsem to chtěl? Jo, kouknu se do toho baráku, no děkuju vám. Majula. A jdeme tam. Trošku to tam prošmejdím a možná asi to bude všechno. Nevím, jestli Dark Souls 2 má smysl natáčet nějak víc, protože celou sérii dělat nechci. Koukněte na Agraela, je lepší. Nemělo by smysl to dělat taky. Navíc bych pořád umíral, jak můžete všimnout, já umírám prostě hrozně, jsem strašný loser. A ten barák je tady? A to je ten barák, že? A za druhé... No, to je vlastně jediný důvod, nicméně za druhé ještě takový důvod menší je, že... co jsem to chtěl říct? Já jsem úplně si týka... Teď jsem úplně ztratil nic, ale absolutně. Hele. Já si vzpomenu. Já si vzpomenu a řeknu to. Chtěl jsem říct, že... Jo, že by bylo asi ideálnější spíše natáčet takové gameplaye. Jako je tenhlo. To je tenhlo. Tenhlo. Jako je tenhlo. A... Tak nějak jakože... Zase jsem úplně ztratil řeč, tyjo, já jsem úplně teďka nějaký unavený, já něco to se mnou je do háje. Já vůbec nedokážu udržet pozornost. Pozornost, a ani vlastně dosky nedokážu správně vyslovit, to je šílené. Co to tady stojí? Nic tu nestojí. Nic tu nestojí, co by tady stálo probovat? To je míru milovná oblast, tady nic nehrozí, až ta prasata tady dole. Ty hrozí, no, ty hrozí solidně. Tady nic není, očka, tady je bedna. Ne, to není to bedna, ok, tak to se nedá otevřít. Nicméně pokud mezi vámi jsou takoví, kteří viděli moje video na Darksiders 1, tak byste mohli říkat, sakra, Zíle, ty jsi přece kurňa fik koslivec. Ne, že Zíle, ty jsi koslivec, ale... Já jsem úplně zapomněl, že tady je, ale úplně. Odtentuj se pryč! Myslíš si, že jsi frér, když máš taky štít, co? Hej, ale tak ten bolí. Oh, no dobře, hlavně jsem v Majule, to je hlavní. Co jsem to chtěl říct? Jo, že si možná říkáte, že já hraju hry od prvního dílu, že jsem říkal, že tohle prostě dělám, že kdykoliv vlastně chci, že třeba vychází nějaká hra, nějaká nová hra, která má v názvu dvě, a já si říkám, ty jo, úžasná hra, perfektní hra, akorát jsem neměl tušení, že existuje nějaká jednička, tak jsem ten typ člověka, kde si najde tu jedničku, koupí si nejprve tu jedničku, až pak se dostane k dvojce, což se mimochodem u toho Darksiders nestalo, ale tak aspoň jsem měl o té jedničce nějaké znalosti, aspoň jsem věděl, o čem ten příběh je, zažil jsem si, to takhle prostě hry hraju. Nicméně tenhle ten Dark Souls, opravdu pamatuju si, že o Dark Souls jsem se poprvé dozvěděl, když Dark Souls jedničku natáčel z Teragdery. A mně to přišlo nepříliš zajímavé. A o dvojice jsem se dozvěděl víceméně taky od něj a to už mi zajímavé přišlo. To znamená, že to bylo přesně naopak. Ten příběh údajně není nějak dechberoucí, protože jako je pěkný. Rozhodně pěkný, ale není nějaký dechberoucí. Nemusíte znát tu jedničku, abyste byli schopni hrát dvojku, kurňa, jak zabíjí se už ty koslivče. Tak pokud hraju tuto dvojku, tak bych si dal jedničku a zkusil to. Slyšel jsem, že jednička je možná ještě o něco malinko těžší než dvojka. Ale taky jsem slyšel, že tam těchto laviček Estusu a teďka dokonce si budu moct vylepšit, což je úžasné.
že jich tam máte víc, takže nechápu, v čem by měla být těžší, jestli je náročnější, prostě ještě postavy jsou ještě těžší. Třeba, že tady není pas, tam myslím, že ne. Duševní nádoba. Počkej, čem je ta duševní nádoba? Moment. Proč tohle to dělá? Ne? Mal, jo, to je ten kámen, ten bych měl do toho hnízda. Duševně, ukaž to určité osobě A. Děkuji za popis. Boží bože, jasně. Jo, výborné. Takže já bych si měl ještě... Moment, bych si měl zajít pro ty duše. To jsme možná byla dřív, jsem mohl riskovat, že mě zabije. Dobře. To bude jeden level. Bose v tomto videu zabíjet nebudeme. Já ho nezvládnu ještě a navíc myslím, že to je absolutně zbytečné teďka. Ale možná, že si někdy v nějakém videu dám dalšího, pokud budete mít zájem. Rozhodně. Jo, chtěl jsem udělat takové video. Měl jsem myšlenku, že bych udělal video, které by nebylo ze hry. Které by bylo víceméně takové mluvící. Chtěl jsem vás požádat o motivaci, případně demotivaci. Jde mi o tohle. Motivování je hrozně důležitá věc a nejvíce motivuje fakt, že... Já to si nechci učit, že vytrvalo to dolnost. Nejvíce motivuje fakt, že někoho ty videa zajímají. To znamená, já někdy trpím takovou... Prostě nevím, takovým obdobím, kdy se mi fakt nechce natáčet. Nicméně, pokud by se v tomto období objevilo několik komentářů, které by řekli něco jako hele, sdílej, kdy bude další video nebo něco takového, tak by mě to určitě motivovalo. To znamená, pokud vás moje videa baví, tak mi zkuste napsat, že vás moje videa baví. A pokud vás moje videa nebaví, tak není nutné psát nic, protože na to bude víceméně stejný účinek. Ale rozhodně bych vás chtěl požádat, abyste si napsali, pokud vás zajímají moje videa, pokud vás baví moje videa, pokud sledujete moje videa. A jde mi o to, že několik lidí si říká, sakra zíle, ty už natáčíš tak dlouho, ty už natáčíš několik let a pořád nemáš strašné tisícovky odběratelů. Mně osobně to nevadí. Já osobně rád natáčím pro lidi, které tyto moje videa baví a které baví ten styl, který já mám. Nicméně jsou i takoví, kteří říkají, no ty bys měl dělat tamto, ty bys měl dělat tohleto a tamto. Nicméně řeknete mi prosím vás, jak se otevírá tady tahle iluzionární zeč. Tady píšu, že tady nějaká je a nemám tušení, jak se otvírá. Jo, nevím. Já tady mačkám Enter, zkoušel jsem do něj bouchat, nevím to. No, ale hlavní je, že jsem teďka zase ztratil notu, že já natáčím rád pro ty lidi, kteří moje videa baví. To znamená, nejde mi o to, abych měl spoustu diváků. Jde mi o to, abych ty diváky, které mám, dokázal zaujmout. A není pro mě důležité, prostě těch 300 odběratelů, které teďka mám, těch si hrozně vážím, jsem za ně neskutečně rád. Ale tam ještě ani nebyl, páni. Jsem za ty odběry neskutečně rád a chtěl bych vás tedy požádat, jestli byste mi napsali, zda mě vůbec sledujete, zda to má smysl, tady jsem nechtěl jít. Jak se tam dá dostat, počkat, jak se tam dá... Já tudy myslím. Jo, tudy. Ale já je nezabiju, ty dva borce. No a když narazím na takového člověka, který mi říká sakra zíle, ty vůbec nemáš odběry a pořád natáčíš, tak proč to děláš, tak říkám, že to dělám právě proto, že mě baví, že některé lidi to baví a že pro těch pár lidí, které to baví, že to dělám rád. Nicméně, když to někdo dělá rád, tak by to dělat měl. A pokud to teda není nelegální, jo. A tím jsem chtěl říct, že jsem zase úplně ztratil notu, to je tím vedrem, to je tím to únavou a vším prostě. Nicméně, hlavní důvod, hlavní věc je ta, že já bych byl rád, kdybyste mi napsali, pokud vás baví moje videa. Že to opravdu potěší a rozhodně to inspiruje. Rozhodně. Tady máme takového sluna a tady za rohem je druhý. Já jsem chtěl zkusit, jestli bych je dokázal jako už nějak sejmout, ale asi ne, že jo. Jasně, a teďka mě hryzne. To mě kousne, kurňa fix. Jasně.
Jasně, ideální, teďka ještě odhodit zbytky. No nic, tímto bych se asi rozloučil. To je ze hry Dark Souls 2 všechno, byl jsem sežrán tady s loním mužem, který nemá chobot. A pokud vás video bavilo, pokud vás baví moje videa, tak rozhodně dejte palec nahoru, rozhodně mi to můžete napsat, můžete odebírat, to bude mít rozhodně velkou radost. A budu se těšit na vás, na to, že se budete koukat, na to, že vás to snad bude bavit, na vaše ohlasy, na spoustu věcí, které mi můžete tady dopřát, řekněme. Jo, přesně tak, našel jsem štřep, to jsem nechtěl. No. Takže to by bylo ode mě všechno, já mám konečně lahvičku Estusu na třetí úrovni. A to je ode mě všechno, doufám, že se vás video líbilo. Pokud na mě máte jakýkoliv dotaz, tak se mě můžete zeptat na ask.fm/zílák. A proč sakra tohle to říkám, můžete se mě zeptat i v komentářích. Rozhodně se mě můžete zeptat absolutně kdekoliv, můžete mě najít na Steamu, na Originu, na Glyfu, na postavách.cz, na dokonce i Facebooku, ovšem tam nemám rád. A to je ode mě všechno. Já budu opravdu moc rád za každý palec nahoru, za každý komentář, za každý odběr a někdy příště u dalšího videa, možná u dalšího Dark Souls, možná u dalšího Prince, možná u dalšího čehokoliv. Naschledanou. Ne. Počkat. Ha. Naschledanou.